Cenu rektora za významnou činnost studentů pro občanskou společnost získává spolek Zebra. Zebra je otevřený studentský spolek, působící na Fakultě sociálních studií Ostravské univerzity. Symbolický název spolku nám připomíná, že sociální svět není černobílý. Od doby založení v roce 2016 Zebra zorganizovala mnoho diskuzí, promítání filmů s lidskoprávní tématikou a benefičních akcí. Zebra o svém působení deklaruje: není nám jedno, co se kolem nás děje, a proto se snažíme bořit předsudky ve společnosti a mluvíme o tom, o čem se běžně nemluví. Dámy a pánové, studentský spolek Zebra.